Bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a mám tady novou sérii ze hry Spore. Jej, já si těším možná trochu ty zvuky, nastavení. Můžeme klidně nechat. Kvalita zvuku, blá, neřešíme. Tak. No, kdo hru Spore nezná, tak se jedná o příšerky, tady můžeme třeba... Ne, má stvoření, ne. Tady můžeme klidně ukázat jako... Tady prostě máte různý příšerky, potom i lodě a tak, a tam se dostaneme a tady ty kraviny. No, takže tady si vyberete planetu, tady to je zabraná, už to jsme zkoušeli se Segrou, jestli to funguje, protože ji teďko máme nově a hrozně jsem se na ní těšila, na tu hru, protože já jsem ji hrála dřív jako malá, ale my jsme ji potom ztratili a teď ji máme znova. Jo, tohle je celé moje dětství, já jsem vždycky milovala tu hru, ale nikdy jsem neuměla, nebo nepochopila ten vesmír, až potom jako, ale jenom začátek, jo, ale i tak. No, tak tady můžete vidět, že kdybych to už fakt hrála, tak tady to máme otevřený a tady to taky. Nevím, proč máme otevřený kmenový fáze, když jsme skončili s Nellou u tohohle. Takže netuším, ale my začneme od začátku, aby že o tom. A jo, tady máte teda různé planety. Vlastně tady se kouknete, jakou byste chtěli a tady ty kraviny a pak se dostanete a tady to neřešte, ale když dáte smazat tohleto, tak ona ta planeta vybuchne a já jsem to jako malá vždycky nerada strašně mazala, mě to bylo tak strašně líto. No a potom ty planety se tady ukážou nový, když to ukončíte a tady ty věci, takže asi tak, no. A já už jsem koukala, na jaký planety bychom tady takhle mohli se kouknout, tady tu nemůžu, tady tu to chtěla Segra a tady tu jsme zkoušeli a to jsme nějak to, ale koukala jsem a chtěla bych tuhle tu, tu si pamatuju, že jsem měla hodně ráda. Oni ty planety jsou vlastně stejný všechny. Bereme si fázi. Normálně začneme tady a pokusíme se dostat až k tomu vesmíru a myslím, že ten vesmír jako začátek možná uděláme, ale ne dokonce, protože já to neumím, nebo prostě myslím, že tam budu mít problém s něčím určitě, no. Takže tak, no. Začněte od samého počátku. Pečujte o svůj vlastní výtvor od jeho skromných vodních počátků až po jeho vývoj v rozumných živočišných druh. Vydejte se na epickou cestu Spore. No, takže nejdřív jste ve vodě, potom jste na souši, potom jste indiáni, tam mě baví hodně, ale nejradši jsem měla asi tuhletu, ale na tuhle se hodně těším a tam uvidíte všechno, já vám to řeknu, co jsem vždycky myslela, že jako to. A tohleto je potom obsazování měst a tady ty kraviny a vesmír, no, takže tak. Takže si to. No, tak. A teď si musíme vybrat, jestli budeme bíložravci anebo masožravci. A nad tím já teda hodně uvažuju a asi budeme teda masožravci. Jujky! Žádný motiv, to myslím, že to si ani jako nevím, co to. No nevadí, tak jo. Zvolte si úroveň obtížnosti. Normální, jednoduchá. Já bych to potom vyfejlila. Já už jsem zapomněla, jak se ta hra hraje, takže já nevím, takže dáme si jednoduchou, prostě jsem amatér, pojmenujte svoji planetu Abasia, Alemart, moje planeta se bude jmenovat YouTube, World, Natalia, CZ, jej, nejlepší jméno planety ever. Tak jdem. Jej, teď jste mohli vidět malou buňku. Tak ta animace je prostě úžasná, já si nemůžu pomoct, já si zatím posunu židli. Jej, a v tom jsme my, není to úžasný. Tak.
A už vidíme naši krásnou planetku. Už se to rozpadá, pozor, už se to rozpadá, pozor, pozor, už se to rozpadá. Kapum. Třetí světová, jo. A jdeme do vody. A jsme tady. Vítejte v přílivovém jezírku. Je rozhodnutí, která v průběhu hraní spory uděláte, mají vliv na vaši budoucnost. Když jste buňka, je vaším úkolem jíst růst a vyvíjet se. Váš růst měří ukazatel v průběhu ve spodní části. Přesně tohleto. Jasně, blá, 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 to už všechno znám. A tady můžete vidět, že jsme zatím jako všežravec, že až se dostaneme do této fázy, tak buď budeme bíložravci, nebo všežravci, anebo masožravec. A já bych chtěla být strašně všežravec, protože to je nejlepší. Takže tak, no. A když jsme hráli s Nelou, tak jsme si na tohle nedávali pozor a byli jsme masožravec, nebo jsme masožravec, takže to bylo to nevýhoda. No, takže hledám to normálně myší, ale můžete i VASD, ale tou myší jako si myslím, že je to lepší. A tady to my můžeme si hrát taky, protože jsme masožravci. A my jsme trošku rychlejší, jak tak koukám. Čup. Tak, můžeme ho sníst takhle. Šup. Šup. Tady máme něco jako takový quest, co máme udělat. Tak, a jsme v další části. A tady když vidíte, tak už to jako klesá dolů tím, že jim to maso a tady utočím a tady ty kraviny, jo. Ale jelikož ještě nemáme takový sosáček, aby jsme mohli jíst i to zelený, tak musíme teď takhle, no. Na sebe trošku. A musíme tady získávat různý nový prostě věci, aby jsme se tu příšerku mohli... Au! Ne! Ne! Tohle bylo jaký kombo na mě, to vám nedaruju. Tak, takže znova jedeme. No, fajn. Tady tu vodní jsem nikdy neměla ráda jako malá, protože jsem ji neuměla a nikdy jsem nezískala ten cosáček. Vždycky jsem musela poprosit ségru, aby mi to udělala, ale teď už snad nejsem takový amatér. Jo, a tady vidíte, nové části naleznete v ostatních buňkách ve zbytcích meteorů, no tak jsem to nestihla. No a tady ten symbol prostě ukazuje, že jsme něco na to a teď to musíme sebrat takhle, čup. Uí, a máme to. A taky, plavej. Ne, plavej, ty mi nejdřív děláš tohleto a potom mě chceš zabít. Au, díky, že jsi mi poposrčil. Tak, doplníme si životky. Potřebujeme tady někoho sežrat. Au! Co si myslíš, že děláš jako? Ňam! Ňam, ňam. Tak, a teď bychom mohli zavolat už lásku, prostě s kým se můžeme rozmnožit, přesně tak. A můžeme si upravit tu buňku. Tak. Jsem tam sežrala něco. No, tady si můžeme nabarvit, bla, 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 bla. A tady musíme sehnat věci, tady bude ten cosáček, to vím, no. Tak, tady ty očička asi za to zahodíme, protože tyhle jsou víc roztomilý, není to cute, není to cute, je to cute. Možná, že ten útok je jako k ničemu, takže bych si dala asi takhle tu rychlost, protože ta rychlost je potom důležitá, když chcete sehnat nějaký věci a já bych... Ježíš, to vypadá jako kdyby to mělo nohy a ručičky. Ježíš, no dobrý, tak tady to bychom... Řečíme, dobrý, ať vidí, kdo je tady pán. Ne, to ne. A tady můžete upravovat jako kosti, jak budete tlustý, nebo jak budete vypadat, nebo jak budete dlouhý, to tady nejde zatím ještě. No, tak já se tady zmenším tu pusu. Tak, a tady máte barvení, já bych chtěla jít, aha, tak tady to nejde ještě. A chtěla bych normální prostě modrou. Ale jo, to je docela cutie. No, fajn, musíme pojmenovat svůj tu buňku, tak se bude jmenovat. Kde se mohu jmenovat? Bude se jmenovat Kutík. Protože můj pes je Kutík. Je to Max, ale my mu dáváme přezdívku Kutík. Neřešte to, prostě se bude jmenovat Kutík. Tak.
Nyní budeme takhle vylepšený. Jo. Tak jo. Vidíte, jak jsme najednou rychlejší? A zase máme. Ježíš, já jsem se lekla. Ono cvakla ta lednička, to si máš teď. Sem, ne teď. Framst. Hej, ne. Co si myslíte, že děláte jaký kombo tady na mě? Já už jako bych potřeboval docela ten sosáček, protože klesáme hodně dolů. Možná jsem měla začít, abych byla bíložravec, no nevadí. Takže tak. Na touhle hrou taky musíte hodně přemýšlet, jo. Takže asi takhle. Uí, mňam. Už resteme, mňam, takže si žereme tohle mňam. Co zdrháš? Co zdrháš? Mňam! Ha! Mňam. Jdeme dál a potřeboval bych už ten sosáček. Já nevím, jaký to je přesně úrovně, kdy se dostanete to. Takže tady sníme, tady věci, podíváme se, jestli tady není náhodou někde nějaký novej ten. Novej, jo, tady je nová věc, to musíme chytit. Šup. Ne, sakra, oni jsou strašně rychlí a my to potřebujeme z nich dostat. Je sežrat, jo, polepil se. Tak, a máme další věc. To zatím nebudeme žrát, já se chci podívat, jestli tady náhodou není kus meteoru, protože tam se taky získá, jo, tady to je jed a to potom jako je vraždí, nebo jak to mám říct, když plavou za váma, to je taky jako hodně dobrý, když se to využije, ale většinou si to nekoupím, takže asi tak, no. No. Tak jako už nevidím ani kus meteoritu nebo tak, jako takže... To vypadá asi, že půjdeme do další části. Protože tady fakt asi nic není, tak si ještě sežereme jednou tohodle. Fuck you, jaja, maja, lalalalalalí. Tam. Ne, sežereme jenom maso. Hej, jam. Tak, potřebujeme do další části, tak ještě chviličku, hop. Uí. Tak a jsme tady, jo, a tady už budeme mít ten jed. Ne, vidíte, tady už mi to ubližovalo. Tady potřebujeme tady ty ploutvičky, co oni mají, to vám taky zrychluje, tak čmejznem. Jo, a tady ten cosáček, co má velká příšera, tak ta, ona se potom zmenší. Čím vlastně ty příšery jsou, tak v té další fázi se zmenšej. A to my budeme potřebovat, ale ona je hodně rychlá. A tady máme ten jed, který taky musíme zničit. Nevotáčej se. Já tě chci. Ne, fakt. Ne. Proč já vždycky umřu, proč jsem takovej amatér. Tak fajn, takže potřebujeme najít ten jed. Plávej, to už máme. Ne, proč se to seklo? Nějaký divný se stalo něco? No, nevadí. Počkej, to byl kus toho meteoritu, já jsem si ani nevšimla. Nežer mě, ha. A máš to, tak. Ty vidíte tady tu velkou příšeru? Nebo ty dvě velké příšery? Nebec to. Ham. Ne, nevadí. A ještě dvě potřebujeme, což je sosáček a takový elektrický věcičky, no. To vidíte v dalších těch vejvách, nebo jak to mám říct. Prostě žereme. Tak. Potřebuji se tam už dostat, protože... A nevím, proč se to zase seká, tak moment. No, nevadí. Tak. Tady, lalalí, lalala. Potřebuji se dostat do další. Vej. A no tak jo, no. Jdeme se zaláskovat. Ježiš, tohle je hezká animace. Ach, já to hru miluju. Tak. Asi doděláme tady ty příšerky. A ne, ono to stojí 25. A ono je to hodně potřeba, jako. No, takže mu to dáme takhle. A dáme mu to takhle zdvojím. Nevím, jestli to má vliv na to, jako, že bude rychlejší, ale nemyslím si. A... Koukejte. Jaj, to bylo kouzelný. No, jasně. No, ale já mu to asi nechám takhle a...
To asi bude všechno, tak a teď budeme zase rychlejší, což si myslím, že tady ta rychlost je hodně důležitá, než tam ty jedy a tady ty karoviny jako, takže já tady spíš preferuju tu rychlost, protože prostě je to lepší pro mě. Potřebuji se dostat do další. Mně připadá, že tamhle ty jsou bíložravci, že ne, vím, že tady ty jsou bíložravci, a ty vždycky, když tamhle ty masožravci zahlídnou, že po nich jdu, tak jdu vždycky po mně. Zde je jako tak vtipný strašně. Sežerem čerstvý masíčko, ňam, ňam, ty dál. Jop, jsme v další vejbě. Tak, a teď potřebujeme najít to, tu příčeru s tím sosáčkem, přesně tady tu. A ona, vidí, jak vidíte, tak je strašně, ale strašně, ale strašně rychlá. A já to potřebuju právě, já potřebuji sežrat, abych jo, měla ten sosák, mám ten sosák, a myslím completed, jej. Oh, můžeme být sežravci. Tak, a teď jsme masožravci. Takže, teď já bych potřebovala, já nevím, kolik mi to viděla, takže ještě tak s ním, tady pár masíček. Tak ještě, já nevím, kolik může stát ta huba a kolik stojí ten cosáček, takže ještě tak tady takhle. A ještě tady s ním je teda jednu a ještě teda dvě, takhle. A teď jednu a pak si zaláskujeme, protože nevím, kolik ta pusa přesně, když ji prodáte, stojí. Sakra, já nesnědla jednu ještě, moment. Počkej, lásko, tak. Ne, moment! Přišla jsem po svou milovanou. Milovanýho? Asi já nevím, co jsem za pohlaví. Jelikož prdím vajíčka, tak asi jsem holka, ale v pohodě. No, nevadí, nezájem. Stojí 25. No, tak dobře, tak máme susáček. Jupí. Máme sice tu příšerku takovou obyčejnou, ale já si myslím, že to vůbec nevadí, tak se vrhneme dolů. Slyšel jsem vrmykání dveří. Jo jo, a teď budeme muset žrát hodně tyhle ty... slyšel jsem to správně. Takže pro vás to bude vypadat jako malý střih, ale já než tohle tu čál dotočím, tak je to dlouho. Protože já jsem tady asi po týdnu. Nekecám, fakt po týdnu, protože mi sem prostě ségra vlezla do natáčení. A já, nebo prostě, když tady ona vleze mi do natáčení, tak já to nesnáším. Ona má prostě strašně keci a tady ty kraviny a mě to prostě nebaví a nezajímá mě to a nesnáším to prostě, no. A takže si radši točím v klidu, když doma někdo není a v prázdniny je to fakt těžký, protože když tady oxiduje každý den jako někdo, že jo, máma má teďkon i dovolenou a tady ty kraviny, takže každý den je furt tady někdo. Takže fakt, prostě, tady se nedá natáčet, ahu ty smíňko, a já nechci, někdo mi otravuje na Skype. Promiň, jestli to byla Ada, nebo Ale, nebo to, ale právě mě teďko někdo otravuje. A pardon, že neodpovídám teďkon na Skype moc, ale já v poslední době trénuju hodně Angel. Nebo spíš teď jsem ji dotrénovala a trénuju prostě v poslední době furt dokola. Takže Angel je dotrénovaná, už má level 15, ano, stihla jsem to takhle rychle, se u mě moc nestane to, že jo. Nevadí, když nesezbíráme jednu část toho, protože já, mě jde o to hlavně, aby jsme byli ty, ahu, ne, masožravci, teda, přežravci, tak si to tady nežer, ale zdrhej. Že jsme na tom docela dost chabě. Já si to moc nepamatuju od té doby, co jsem to hrála. Zdrohej. Tak. Vůbec nevím, co mi jako chybí a tady ty kraviny, takže... Já si zavolám lásku. To da ty ty. Šmejde. Tak, dobrý. Je to tady moc nebezpečné a stalo se to tak krásně rychle. Jinak, chtěla jsem mít natáčet, když jsem stři zapnu. Domácí mazlíčky a řeknu, takže bazén lidi, vítejte u dalšího videa, úplně to. Ale ne, ono to muselo spadnout samozřejmě, že jo, takže nám chybí to elektrický. Takže když jsem střít s mazlíčkama, opravdu nevím, co mám dělat, protože já, když je spustím, tak mi to hned automaticky, mi to prostě vyhodí. A nebudeš tady jako, nebudeš natáčet, ne.
Ale mě to dělá jako, i když si chci třeba zahrát, takže jako, ale u mě to dělá ten kůň, já vím, že to dělá ten kůň prostě, ten kůň mi to tam dělá, no. To vypadá drsně, tak jdem. Ten kůň mi to prostě dělá, protože já, když mám doma třeba kočku nebo psa, tak absolutně mi to jede v pohodě, ale jakmile je tam ten kůň, tak je hned nějaký problém, takže s tím koněm asi nevím, no. Ale on jako, au, to nebyl dobrý nápad, on jako k tomu patří, že jo, tak já nevím, co mám dělat, že jo. No, takže tak, no asi. Takže musíme teď hodně jistý. Tak a dost. Tohle přesně. Ňam, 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 ňam. Já chci být přežravec, totiž víte, ono se to tam hodí potom. Potom prostě můžete jíst všechno, že jo? Logicky, když jste přežravec. Můžete jíst takový ovoce tam, nebo co to je na těch stromech, na keřích a tak. A potom můžete jíst jako i maso a tady ty kraviny. A když jste právě že masožravec, tak tam nemáte třeba žádnou pusu, jako abyste se mohli s těma skamarádit, jo? A to já většinou chci. Takže tam jsou jako 250ky, říkáme s Nelou a tady ty kraviny, no. No, musíte si zvykat. Au, co si myslíš, že děláš? Tak asi to elektrický už neseženeme, co? Ty jsem trošku vyfejlila. Nevadí. Já jsem nikdy jako malá tady tu část té vodě jsem nemusela, protože jsem nikdy neuměla sehnat ten cosák, co teď máme na sobě. Takže asi tak, no. Sežer to, sežer to, sežer to a celý. Tak ne. A jsme sežravci. Tak, super, no. Dobrý, ale musíme pořád, jako, protože když budeme jíst to maso, tak se zase vrátíme zpátky k těm masožravcům, což my nechceme. Takže jdeme jíst. Ňam, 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 ňam. Tak, pokračujeme, nepřekáží mi tady. Hej, ne, já tě nechci. Jsem nechtěla. Ale ono se to tam, myslím, že nepřičte k tomu a tak. Takže myslím, že teď potom, co tohle dotočím, tak půjdu asi natáčet konečně ze Minecraft. Nevím, jako, jak na to máte jako názor, jo, ale třeba jedna holka tam úplně křičela v těch komentářích, že ví, co se se mnou potom stane a tady ty kraviny. Ale prostě Star Stable nekončí, proč by mělo končit? Prostě mě ta hra baví, mám tam hodně koní, prostě a všechno a tady ty kraviny a baví mě i natáčet příběhy a příběhu se jen tak nezdám a tady ty kraviny, ale fakt já se Star Stable nikdy nekončím, jako, no někdy možná, jako nevím, no, ale jako nekončím, no, nekončím. To spíš skončím s tím Minecraftem, když už. Prostě když už jsem si ten Minecraft koupila a můj kanál měl být založený taky. Hej, teď nám vyroste mozek. Jej! Můj kanál měl být taky založený hlavně na Minecraftu. Ale to je jedno, zase jsem odbočila, já jsem hrozně ukecaná, ale to víte. Gratulujeme! Jupi! Takže už můžeme jít na souš. Vyviňte si nohy a vyražte na souš. Super, jsme všežravci, docílili jsme toho, co jsme chtěli. No, tady jsme byli na začátku všežravci, ale potom tady. Já jsem sjedla 5 masa někdy. Fajn. 29, no. A jenom takhle nahoru, no nevadí. Tady to je na souši, to jsou pak indiáni, tohle je města, obsazování a ty kraviny. To mě baví nejvíc, ale to zase musíme být v tom červeném, aby mě to bavilo nejvíc. Takže tak. A jinak tady ty dvě mě potom už nebaví v tomhletom. Ve vesmíru je to absolutně jedno a vesmír asi ani točit nebudeme, protože mě to prostě nebaví a tady ty kraviny, no. Já už potom ani nevím, co tam mám dělat, jak si mám doplnit tu loď. No a tady ty kraviny, no. Takže tak. Takže se na to vrhneme. Teď si vytvoříme tu tížerku na souš. A potom ukončím už ten let's play, protože jsem chtěla vlastně jednu tady tu část tou vyvinutý, jako dotočit. Tak a tady máme naši příšerku. Tak, uděláme si prostor, uhni. Uhni, tak. Co to tady s tím máš? Tak. A já příšerku dělám.
takhle. Šup. No, nějak jako, já vždycky dělám příšerce ocásek, protože je to pak jako dobrý a dá se na ten ocas něco dát a nevypadá to ani tak jako zlé, si myslím. A čtyři nohy mu dávat nechci, jako vím, že je to hezký, ale potom jako sbírat si ty DNA, jen si to tam zkuste, jako jo, když jako, takže asi tak. Ježiš, teď jak má ty... Ježiš, já tady ty očička miluju, škoda, že nejsou modrý. Šupi. Jej. Tak, dáme mu nožičky. Jupi, je to rozkošný. Zatím to vypadá obyčejně, ale tak to jste museli asi čekat, když to... A to je právě, že vždycky nahoru jako dávám tohleto, že ono to dělá tohleto a tím potom utočíte jako na příšerku a tady ty kraviny. Tak, My budeme vše žravci. Ne. Nevím, co mám dát, jestli mu mám dát jako... Aha, my těch DNA máme totiž nějak hodně, tak si ten sprint dáme taky, proč ne? Tak zmenšíme, šup. To vypadá strašně divně. Ne, nedělej to. Počkej, musíme je někam skovat. Já nechci, aby byly vidět, ale chci jako tu schopnost, ten sprint. Ha! Schválně. Ha, není to ani vidět, to jsem to vymyslela, co? Tak, a teď. Jo, my máme vlastně už oboje, tak já nevím, co tam jako mám dát, jestli s tím mám ještě něco dělat, nebo... Šup. Protože ty... Pardon, si zpívám jednu písničku, to určitě znáte. Tak když vám to tady hraje, co jo, každý den, když tady je furt zapnutý jako očko a ještě když slyším z máminýho pokoje jako tu televizi a tam je ségra a tak. Ale i tak vydává ségra dost zvuků, aby to kazilo audio. No, já bych to asi takhle nechala, my si ho pak vylepšíme. Jaj, tak ještě si vylepšíme barvičku. Udělám si nějakou zajímavou. Dáme si podklad normální. Prostě nějaký podklad. Dáme si ho... No nevadí, tak jsem tady po dlouhý době a prostě se ho asi nechám jednoduše takhle jednoduchýho, nebo já nevím, jako jestli na něm mám dát fakt někam tu fialovou. Třeba takhle tmavě, nebo... Já ho nechám takhle prostě a... Pak to, pak si ho doupravíme prostě až tak, já se těším na křídla tam jsou a takové věci, takže tady to zatím se načítá, tak já se napiju. SodaStream. Pitný režim je nutný v těchto těch vedrech. Fuj, to vedro. Jestli nenatáčím, tak se zabiju, protože já když jsem natáčela Starshine, přetočila jsem si asi 5 dílů a všechny se mi pokazily. To všechny. Takže tak. Ale mám tam jako ještě přetočený, ale to je strašně moc práce, že na to je jako vyrendrovat. Začátek nového dne. A pro vás i zcela nového, zvláštního a úžasného světa. Protahujte si své končetiny a plíce se vám naplní vzduchem, který prostupuje váš nový domov, souš. Závod se ve vyvíjení právě začíná. Jej. No, tak já se teda tady rozloučím. Stopnu to. Tak. Jej, tohle je moc hezká... hezká poha. Dobře, fajn. Takže já se tady s váma rozloučím a uvidíme se v příštím díle.